Až tak. Máme to vypadá jak. Nože zálky. Tak, ještě vím, na slově takhle supporty teda takhle, jak jsou ty dveře. To rozbiju, tam to vejš. Co to je? Terminátor? What the fuck? Ten pan vypadá jako z hordy. Ten jako z hordy teda vypadá. Dává. Trošku exploit, takový menší, že tu děláte takhle párkrát. Zdar lidi terestrický a jde vás u epizody 21 naší série z Apocalypse Now modu. Čeká nás Horde Night. Momentálně den, kdy nám pochcípali nějaký noční zombíci, kde určitě jeden chodil tady vevnitř. Musím se to hned kouknout. Chci třeba nezbyl nějaký bágl nebo tak něco. Slyším psa. Někde je pes. Tamhle. Se střelíme. Začne z toho zase pršet. Tady furt mu chtějí v tom světě. Já si prdel. Ty. Vedle. Ty jsi zabil, viď? Tak. Ale jakož. Není čas. Tak nějak jako celkově. Teď počekáme asi zombíky, protože je tu moc. Tak, to bychom snad měli. A teď. Chcem to nějakým stranem postavit. Takže... tohle to mám. Teď potřebuji udělat každopádně. Co mi tebe vadit? To jsou tyhle ty bloky. Tak a teď jo. Tady budeme takhle fightit. Takže ještě to tak vezmu. Zdělám nějakou fighting position. A tady oni vylezou. A hned tam rovnou budou. Kecám, nebudou. To bude trošku víc vzadu. Kolik těm fencům? Tady budou tak 1, 2, 3, 4, 5 fenců aspoň. Dvě ta zeď, tady prostě se to bude muset k tomu nějak chodit. Takže mohlo být jako ještě nekrytý možná, takže já bych tím rozmlátím dole. Tak. No a... znamená, že tady ty dva bloky, tady se to musí takhle začít stavět. Tak. Potřebujem ale upgradenou všechno tohle. To je ta kráva zase. Jsou dvě. Byla sama? Se ne.
tady vzala, ty vole. Nevadí. Nevadí. Tak, se to uděláme takhle z boku, takže tam to by mělo mě vydržet. Že by to oni měli ignorovat, takže bych začal. Takovým náčrtem. Takže, co máme kde, takže to jsou ty dva sloupy, ten rok, jo. My potřebujeme třeba jedna, dva mezeru, takže nějak musí být ty sloupy takhle, takže jedna, dva sloupy, dva sloupy, jedna, dva, počkej, jedna, dva sloupy. Tak, a teď samozřejmě tady překážíte ty debilní. Tak, a my budeme třeba prostě takhle tady udělat. Začal, já bych tím, že uděláme první tři. Chci z konkrétu, pro jistotu. Takhle, to tím bude stačit. A teď. Teď budeme třeba teda udělat tady tu rampu, takže já bych to viděl, takže a teď ještě otázka je, jestli neodkopeme tady ten debilní, ještě se odkopu. Cekám takhle nějaký toto podlaží radši. Já to trošku offsetnul, to jsem nechtěl. Víš co, co dá dělat, ne dirt. Dá se dělat, hele. Asi moc, nevadí, dáme pryč tohle. Tu díru tady zadělat, tak. Překáží. Tak, to dáme takhle. Mám málo bloků. Prostě mám málo bloků. A ještě asi málo bude, potřebuji prostě udělat spoustu bloků, ty vole. Takže si vezmu tady prostě ještě nějaký to posraný kamení. Takže dej mi nějaký kamení. Taky dej samozřejmě a potřebuji nějaký klej. Toho mám dost. Nevadí, ať vezmeme. Čutry. Stále málo cobblestone, kolik dá nejvíc udělat? Jenom? Kurva. 17 minut, tak to jsem teda zvědavej. Tak. Já nahoru nemám tak něco, zatím dobrý. Už to vypadá dobře. Tak ty, ale teď vlastně ty zombíci, oni jsou dementní, takže já potřebuji, aby tam oni uměli naběhávat. Takže bych ještě potřeba možná udělat něco jako je takhle. Takhle.
No nevím, no. Budeme doufat, teď musíme. Samozřejmě, že to je všechno takhle pořádně. Teď teda. Defense. Musí být zeď. Takže musí být zeď, tady taky zeď. Tady taky jak zeď. Samozřejmě tady taky musí jako zeď. Všude už. A teď mě ještě jako napadá, jestli náhodou bychom tam udělali tak, že ta sice má být zeď. Ale oni řeší, jestli ta zeď je průstřelná. A vlastně to je asi fuk, tam se ani uvidím, že jo. Jo, ale na to asi prdíme. Tak, prostě potřebujeme také tady mít zdi. Takže. Takhle, takhle, normálně. Full block. Myslím, že to funguje, ne? No. Celá jo. Dobrý, dá se to. To ještě nechám zase otevřený, protože teď bude zajímavý to, co bude následovat. Tady potřebuji teda první obranu. A budeme ji dělat asi podobným stylem. Takže uděláme to něco ve smyslu. We'll be right back.
Co, půjdou nebo půjdou? Hala, už běží. Jo, jo, jde to. Už to. Potřeba switch. Tady ten to bude moc vypnout, že se mi to bude hodit samozřejmě. Jsem tady viděl nebo neviděl? Switch, ano. Samozřejmě ten bych si tady dal někam. Takovou, tady dáme takový jako basic, jako obranu tohle toho. Tak, a ještě bych tady si teda dal. Čkat, to nechci, já chci tohle, chci kopl, chci tam dát takhle, takhle tohle. Očky, já bych to chtěl udělat nějak tak, že sem dáme ještě toto switcháka, já to dělám nějak takhle a ještě tam dám switch. A to znamená, že tohle. Tak, teď je to neaktivní, teď je to aktivní, jasný. Zkusíme to hned. Ano, teď je to neaktivní. Už běží kráva. Tak dobrý. Šák. Teď by to chtělo co? Chtěl by to nějaký ten praštěný, co tomu říká? Konkrét, chtěl by to konkrét. Nemáme. Dobrý, jsme v prdeli. Co dál? Jsme v prdeli, to znamená, že potřebujeme organu. Jo. Dobře. To jsem přesně nečekal, ale to nevadí. Tak, to máme, máme jenom tohle, to je potřeba, že to dělat. Já nemám, třeba nemám ten. Já mám ještě kobl. Kobl, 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 kobl shape. Aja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 j
bylo normální. Nechci, já chci to druhý, takhle.
Kobo. Rocks. Bum ho. Nějaký shapy. Vyzvedeme si za chvíli. Takže. Ty, co potřebuju? Ale potřebuju to tady samozřejmě ještě takhle obrnit. Ještě dál. Velký prase, vole. Běží na mě? Bude to umět? Zkusíme to. Tak napadlo vlastně nebe, který na toho demolišáka. Nevadí. To máme upgradeovaný. Teď já jsem ještě původně chtěl. Co se nezvládne? Musím to pílat také ze zhora. Že bych tady. Tady takhle, udělal díru. Takže bych udělal rampu. Tu rampu jakože takhle. Bych si udělal takhle heč třeba. Udělá ještě takhle heč. Zatím takhle jenom čistě teoretického hlediska. A třeba jako takhle. Takže mohli hodit nějakou bombu. A samozřejmě ještě bych udělal to, že tady bych udělal ještě bary. To jsou tady, že jo, bars. Mám rád railing. Co jakože takhle aspoň. A já bych se tady ještě nechal udělat, samozřejmě ještě. Aspoň takhle něco jakože. Potom poběží dál, když to tady křuplo, tak zvrátím na naši starou pozici, jo, prostě. Což vidím, tak tady ještě bych mohl upgradeovat ten blok. Tak, kde máme to cementu, hovno. Co takhle udělám. Upgrade. Ty na čem drží ty heče, je důležitý. Tak a teď bych ještě udělal, ještě jeden. Kurva. Nebo dva. Ale tady bych udělal bych taky ty railingy. Taky on face, bude to. Jasný. Kvůli vulturům. Tak, teď jsme v prdeli. Musíme to rychle nějak tady rozjet. Tím, že se to rychle napijeme. A teďka potřebuju, co už připravit všechny věci. Čekaj, já to jsem nažraní. Teď uděláme. To nechci, to je tu hordu, to nechci. To budeme potřebovat, to taky budeme potřebovat. Z tohohle. Takže aspoň takhle radši. Vy náhodou. To něco jsou kraviny. To samozřejmě doplníme.
Tak. Pryč se vším. To nechci, kroz nechám, to si dám samozřejmě sem. Taky nepotřebuju, to ještě na prodej. To je k ničemu. Lepší má tak aspoň. Potřebujeme co nejvíc. No to moc není. Iron taky vezmeme. Si vezmu taky sebou. Vezmu si ještě, nevíš, co si ještě vezmu. Náboje, jak jsme to s nábojem, nemáme APčka, ano, vezmeme si APčka pro jistotu. Vezmeme si všechny APčka. Nebo co nejvíc APček. Takže máme 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ano. 11. Teď nepotřebuji u sebe mít tohle, tohle, tohle. Tohle si dáme semhle. Pistoli. Krobar taky momentálně nepotřebuju. To se dáme, to se taky dáme. Nechám vlastně nechat tady, to si dáme semhle. Opravím, to taky opravím. Ty vole, nestíhám, ty vole, to vůbec dělat. Potřebuji nějaký žrádlo v sobě. Ty žrádlo, vole, a ty pumpkin pie si vezmu. Takže 11, si dám dolů. Koblový shapey pro jistotu, ano, máme předělat na tohle, to je to taky předělám, když nevím, co mi to by mi to bylo. To se vystarte, teď to dělej jak chceš. To máme, a jsme v prdeli momentálně, ještě pití. Ještě infekce, vitamíny. Víc bandáží. Verny elixír. Pití. Nechám nějaký pití. Jsem na to, vezmu si tohle. Napadlo, nemám tady té náhodou. Nemám tady náhodou. Recall, mám, ano. Ty Kasper do píči. Páni, tak. Petrka Party jsem se nevzal. Petrka Party. Aha.
potřeba opravit, ty vole. Hajzo. Kde je, vole? Hajzl? At this moment that he knew he fucked up. Tak tu máme hordu za sebou. Bylo tak hustý. Teď se jdeme vzít Lutkendy a v dalším díle se podíváme, co všechno mi padlo z těch báglů, takže se uvidíme u dalšího dílu, tím se mějte a zdar.